Já mám dneska jeden den dovčí a já jsem potřebovala jít ven sama, bez psu, prostě jenom tak si jít. A tak jdu, došla jsem k hruštičce zastávecký a pak to vezmu okolo. A protože trošku prší, ale den jako vymalovaný, hezký, tak potřebuji chodit, vychodit si hlavu, nechat si ji vyfouchat, nechat si ji propršet, je to bezva. Ahoj! Jsou pěšinky v oboře. Tady krásně.